Ahoj, dneska vám ukážu recept na kolatovou snídani. Kolatovou snídani vymyslel pan Werner Kolat, který žil ve 20. století a byl to specialista na výživu. V přípravě kolatové snídaně budete potřebovat pár základních surovin. V našem případě je to oves, můžete použít i jinou obilovinu, ale pak, když chcete bezlepkovou kolatovou snídani, tak použijete náš oves. Potom nějaký sušený ovoce, v našem případě jsou to rozinky, samozřejmě nesířený, můžete použít i goji nebo švestky, to, co máte rádi. A potom další surovina je ovoce, v našem případě jsou to hruštičky, ale můžete použít jabka, mango, taky co máte rádi. A ještě to dochutíme kakaem, můžete dochutit třeba karoben, zase záleží, co upřednostňujete. Nejdůležitější věc je ta, že si tu snídani musíte připravit den předem, než budete chtít snídat. To znamená večer musíte udělat to, že uděláte tu věc, kterou uděláme my teďkon. To znamená, že vezmete tu obilovinu, kterou máte, a dáte ji do mixéru a umelete ji. Takže my teďkon vám ukážeme, jak se na Thermomixu umele oves, tak aby to bylo na tu hrubost, kterou my potřebujeme. Porce, kterou budeme připravovat, je tak přibližně pro dva lidi. Takže si vezmeme oves, navážíme ho do Thermomixu, navážíme 150 gramů. Zavřeme Thermomix a nastavíme na 10 vteřin a nejvyšší rychlost. Takhle krásně namletej oves máme připravený, můžeme si ho dát do nádoby. Nasypeme do nějaký nádoby. A zalejeme vodou, vlažnou vodou, nesmí být horká v žádném případě. Nemusí být ani studená, ale určitě je lepší studenější než horká. Zalejeme. Klidně tam ty vody můžete dát hodně, nemusíte se bát s tou vodou, protože ji stejně budeme slejvat, ráno. Tak, takhle máme připraveno večer, tohle to musíte udělat večer, to je fáze akorát na večer, můžete si i klidně, když byste chtěli to sušené ovoce, které máte připravené, jako goji, rozinky nebo ty švestky, namočit taky už večer do vody, když máte radši to sušené ovoce, že je nasáklý tou vodou. Tak dobré ráno, jak jste se vyspali. Přes noc nám krásně se namočil oves, který tady máme zalitou tou vodou. A vodu potřebujeme dostat pryč. Takže to takhle slijem. Mám umyté ruce, nebojte. Máme oves zbavený vody. A teď už si tam jenom přidáme to ovoce, který jsme si tady připravili. Takže ho potřebujeme nastrouhat. To se nám pomůže Thermomix. Dáme si tam ovoce oloupaný. Na Thermomixu nastavíme 4 vteřiny. Dáme rychlost 5. Máme takhle krásně nastrouhaný hrušky, který si tam přidáme. Přidáme rozinky. A poslední věc. Posypeme kakaem. Můžeme zamíchat a konzumovat. Zaručuju vám, že když si dáte tady tu snídaně, samozřejmě je to pro dva lidi,
je to moc dobrý, je to jako kdybyste jedli sušenky, tak nebudete mít hlad minimálně 4 hodiny, na 4 hodiny vás to zasytí. A uvidíte, že na tom získáte závislost, na ty snídaně je velice zdravá. Nepoužili jsme žádnou teplnou úpravu, takže je to i velice rychlý, je to plný minerálů, vitaminů a enzymů. Pro případné doslazení kaše si můžete použít agave sirup nebo nějaké jiné sladidlo, třeba jako med, melasu nebo rejžovej sirup. Bonito.